já se prostě dopředu. Vítejte u večerních televizních novin. Televize Bota. Dnes s Lady Ukecanou a mistrem Slendrem. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže první zpráva dne je, že včera večer nás navštívilo Hejno Kachel. Více se dozvíte v následující reportáži s Patálií Kachnívou a Sofí Monstrovou. Dobrý večer, stojím tu právě u Hejna Kachen se světovou specialistkou na jejich druh Patálií Kachnívou. Dobrý večer. Dobrý. Takže je to opravdu hrozná situace. Kachni se přemnožili a dokonce uspořádali kachní zápasy v běhu. Tento druh je velice zvláštní, jelikož je takový přerostlý a smutovaný. Ano, kachny jsou opravdu všude. Na zemi, v jídelně, dokonce i ve stanech. Přepojuji zpátky do studia. Takže my děkujeme za reportáž a jdeme na další zprávu. Takže další zpráva. Včera dopoledne přijeli 3 slavné osobnosti a více řekne reportérka Eva Zelená. Dobrý večer, jmenuji se Eva Zelená a stojím tu právě v táboře se 3 svědky o tom, že tady vážně byli. A můžu se vás na něco zeptat? Nevíte přesně, proč přijeli? No určitě se jim tady líbilo, protože tady jsou super hry. Děkuji. A můžu se vás zeptat, od kdy do kdy tu přesně byli? Od včerejška odpoledne do dneška odpoledne. A vy můžete mi říct, kde spali, přestože všechny tady byly obsazeny? No, oni spali na pařeništi i pod přidákem. Děkuji. Takže děkuji vám za rozhovor a přepojí do studia. Děkujeme. Další zpráva je, dnes se uskutečnila soutěž dětí o vytváření elixíru, ale bohužel reportérka onemocnila z rektvaru a víc vám říct nemůžu. A následuje sport s ušním bolcem. Dobrý večer, vítám vás u večerních sportovních zpráv. Dnes odpoledne se událí míčové hry, což je gorka morka, fotbal, volejbal a tak dále. Dále se dnes odpoledne malí i velcí odhodlali si jít zaplavat a ukázat svá krásná těla. No, takže my děkujeme za reportáž a tohle už je asi konec televizních novin. Nashledanou a hezký zbytek večera. Nashledanou.